tu je Kela, vítám vás při novom díli z Postopách Pokémonů s pánom Heilom. Um, čau, já nemám nastavený ty denci, chtěl jsem ti tedy zamávat, ale tak tady ne. <laughs> čau, čau. No jo, je to tak na figu, keď si nenastavíš. Čo mi drgaš, je tu papám popcorn? <laughs> <laughs> sorry, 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 omluvám se. Eee, tu nás jsme skončili uh, někde po streamem, mám taký pocit. Já jsem teraz fakt, že nemal zapnutý Pokémonů zase znova. A tam je Drownzy. skončili jsme kousek vocať, ale tady jsem došel by po streamu a potřebuji ti kalo něco ukázat, jo, takže, okay. come on. za mnou. Pojď, pojď si hezky zaplavat, Když si F5, ať jak hezky plaveš. Ne, nevím, nějaký pleb, já to proletím. <laughs> a jo, to jsem moho... Nemohl, já mám mrtvý lítající Pokémona. Ajaj. <laughs> aj. Ty jich máš <laughs> Nemám, mám jenom jednou se vejkon. Aha, já mám počítat za sebou. <laughs> Takže Kilo, půjdeme takovou jednou cestičku a řekněme, jestli tady přijde něco divného, podezřelého nebo něco takového. Přijde ti tady něco divného, podezřelého nebo něco takového? Teraz v tomto bodě? Okrem toho, že se mi nenačítají čanky? Dej F3 plus A, jako F3A. Um. No. Jo, už. Cool. Uh... Já ani si to najdeš. <laughs> Naposledy to byl strom. <laughs> Počkej. E, to jsem nechcel, co jsem. Toto? Je tam Pikachu! Tam je Pikachu! <laughs> já mám taky pocit, že ten musí být v každém díli, i když to nechcem. <laughs> Či no aj no, keby dobrý, jsem to nechcel. momenta, please, tak. já zapadl do vodičky. Tak já ti dám, hele, já ti budu říkat hoří, přihoří a takhle, jo? manto, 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 manto. Proč tady prokopáváš? Děláš, hladan tě to. Hladan vchod No tady jsi to mohl normálně jít. Co jsi z dostal? Eee, nějakou šátku. Šátku? <laughs> Můžu dát na sebe? Ty půjme, že na Pokémona. Tak prosím, no, dej se na Pokémona na ten šátek. Moment, já vím, <laughs> co to je. Aha, takže pane Hejle, tato šatka, protože jsem tu zastavaný, <laughs> tato šatka způsobuje <laughs> to, že, oh, ty kokos, ty si to dobře zastaval, tato šatka způsobuje <laughs> to, že zvýší rýchlosť dan nějakého pokémona, na kterého to dáš, ale také způsobí aj to, že můžeš používat len ten jeden útok. U? Yeah. to by to letající, to si, co jsem minule chytal. By the way, Toto už je asi tak, v tomto prípade už asi 6. alebo 7. Takže až tak very rare sú, alebo my na to máme brutálne šťastie. A, <tějící> a pretože ja napríklad s tým jedným pokybálisom sa mi to podarilo celkom pekne chytiť tu na. Uh, uh, ja zase mám prehodené ovládanie. Pup. Jo, na to môže lietať kul. Cool. Okej, okay, hej, je späť po menšom páde. <tějí> Rád bych podotkl, že mám asi 5000, jo, takže... Je to velice <laughs> příjemné. Pres... Napište F do komentářů. <laughs> F pre hello Padala otázka, <laughs> či to budeme vůbec dneska točit, protože hello je jakože... Něco neuvěřitelné by se dalo pomaly až povedať. <laughs> <laughs> Bohužel, no. OK, e, nechaj, ľudia ešte, aby som sa k tomu dostal, protože takmer som na to zabudnul. Teraz sa vám prehrá jeden klip, v kterém mi Hale ukázal jeden Halloweenský secret, by se dalo povedať? Také je očer, Ehm, měj se, měj se, tvůj vzhled bude z zohaven. Ty na... shift pravé. Ne? Wait a moment. Je um, já to můžu být na blastu, kámo. A to vypadá jak žova ninja, kámo. Hmm, to zatím může... Nevidím mu mě, takže... Počkej. Ještě si mě nepresvědčil. No. Uč mi torčku, prosím. Ha, ale třeba chodí, třeba dát tak Jo, už, už, už mi leze na nervy. Můžeme třeba dát sem torčku. Tak, díky. Ný, do. Hm. Co se na to vykašlí? On kouká na tě, i tak se rozběhne po mně. Okej. Okay. Tak je lepo, lebo za chvilku to vyzabijám všetko živé v okolí. Vydrž, <laughs> já se na to koukám. Mám taký pocit, že prší. A ty pojď sem. Kámo! <laughs> Kdyby mi to ty šedré nebugly, tak by povali, že to vypadá fakt husto. A tak jak ty odvolám z toho? Á, vám se, že už neodvoláš. Hm? zblednul. On oh, ne, tak počkej, já se dám i na Blastoise, hele. BUM! <laughs> Kámo, tak to rozbili se u textury, a na, na já? A to vlastně nepůjde. On je možno moc malý level, kdyby to byl možno ten max, tak nejde, ale nemyslím si. Ne, ne, no, ne, tak to a jsou všichni. A už se těším, budeš klikat na každého jedno Pokémona. na <laughs> <čo? laughs> No tak OK, takhle takhle vypadají moje dva Pokémoni. <laughs> <laughs> Kámo, prostě, říkám a... ti, že Ninja, no? <laughs> Daj mi sekundu. Dan, dan, dan. Uuu, teraz to vyzerá cool. <laughs> Keď už aj vidíš, lebo takto, já ja som vidí, já ja vždycky ich vidím len na sekundu a potom se to rozbije v těch šedroch. Já ja neviem, čo mám s těmi šedrami, budem to musieť ešte zistiť. Ale oni chodte od seba, ja vlastne vidím poriadne. Jaké mu úplně fialové oči ten oni. <laughs> To vypadá kruto přísně. Chceš si teda taky udělat nebo si necháš toho Ne, já si nějak tohto, já budem originál a ty budeš Ninja Já právě jsem originál, ty Ninja jsi takový a... a... A Mewtwo. Bělá pastelka. Mewtwo, to vypadá jak Mewtwo, že ono to má zbarvení toho Mewtwo a... A kinda iš. to je nějaký fotbalista, kuké normálně, jak do bránky by se mu dal, nič by nešlo do nutra. A jo, tu nám máme Bistera uh, Ninja Turtlu, A ukážeš ještě toho. <laughs> A to je Leonardo. To je Leonardo? Mám modrý šátek? Já mám modrý šátek. Ještě ukáž toho tvého Charizarda. Py. Jo. Tu na to, je prostě Mewtwo. to Charizard. Charizard tu. Charizard tu. Charizardu. OK. Charizardu. Uh, tak jak jsem hovoril, poďme sa pustit ale teda do tej stavby a ještě dám vypět toto železo, protože uh, pro ty, kteří aby pochopili, že o čem mě tak nějak presne jde, prečo tu je o tom flašnuto, uh, <laughs> o čem mě tak trošku jde momentálně je to, že my máme nedostatok pokebalov, ale Jo, my máme nedostatok pokebalov, o čom keď sa... <laughs> máme, no. <laughs> a, tak jsem sa rozhodl, že by sme mohli trošku s autom trošku a výrobu týchto pokebalov, čo sa dá cez túto anvilku, Mechanical Anvil. Čo si, yep, yep, čo si myslím, že bude dobre husté. A, hej, letáka kvizová to začka na teba. Máme slimeball, máme? Máme, my máme. Celý 8 kusů <laughs> Jo, no. Výborně, celých těchto 8 kusů totiž to použijeme na to, aby jsme mohli robiť uh, slime bally. A já ja někde mám ten, jo, tu mám ten kvarc, takže bup, dole. Jo, pro ty lidi, kteří by se pýtali, kdo proč nepoužíváš shader, uh, mám s nimi jistý problém. A to ten, že po nějaké chvíli, Uh, zase začnu bugovat takým způsobem, že mi to tu všechno celé blíka, což by mohlo způsobit více problémů než užitku, by som povedal. Takže jsem se rozhodl, že dokiaľ to nefixnem, tak jich nebudem radšej používať používat istotu, lebo bych ich musel potom vypínať. A trvá to hodně dlouho. Čau, kelo. Čo je toto? to? To jsem ještě neviděl. To jsi neviděl? Ne, tento bager tvoj. To jsem chytil na streamu nebo mimo stream, já už ani nevím. Tak to muselo být mimo stream, lebo toto jsem ještě neviděl. Fuj, no. no. je to je No. jako, že já jsem taky štír, tak mám štíra, chápeš? Ajaj. A to se mi nepáčí. Ne, jo, to je frajer tohle. Tak jako myslíš to? <laughs> Dobrý, hele, tu máš half slabby. A dokončujeme strop, Tak Ok, mám taky pocit, že jakože nech se velice posnažíme, nech se velice posnažíme, tak ani ten kvart, co jsem natěžil počas toho streamu, tak nevystačí na dostávání celé této místnosti. Čau, kelo, nevejdu se tam. Nemohli bychom to nějak, abych tam vešel s tím bokamonem? <laughs> Zkus druhý hangar. Dobře, zkusím druhý hangar. Názda! No, paráda, druhý hangar funguje. <laughs> Dobrý, počkej, já jsem ty bloky nechytil, tak... kenai. Uh, v Pohodě, já to tu ještě takto vystávám. Vy, tak, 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 tak nějak povedané, to vytmelím tu za ty rohy, kde nebudou vlastně bloky. Lebo tam by se náhodou mohli spawnovat Pokémony a mě, se tu nechce počúvat to Dickle či, či Bickle Bickle, či čo tam Nikol, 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 Jesse. No já vím, kom. <laughs> tu, Nidorina. Nido, Nidorana. Nidorino. Nido, Nido ne, on říká Nidorino. Ono to zní jako liko liko, alebo lido, je, vela věcí mi napadá, jako to zně. Co tady máš před mnou schovaný? Dva shulker boxy? Kde? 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 Kelo, co to jako hey, má znamenat? To jsou, to jsou, ne, nekoukej do toho. Hejle, nekoukat ne, do toho, nekoukat. <laughs> Co tady přejdem a ta si necháváš sám pro sebe? Eee, uh, nic. Ne, nic. Kam tady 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 místo toho bych dal tohleto, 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 tohleto. To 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 to. Tohle to, tohle to, tohle to, uh, tohle to. Co ty myslíš, ale dovol mi ti něco ukázat, jo? Hejle. Možám no nebude vidět? Hejle. Ono. Ono. Ne. Ono. Ono. A tak kam to chceš dát tohleto? Neboj Tam. se. To se zastava, teda Prosím. postava někde, neboj, don't you worry, a tak víme, kam na to jíst. Počuj, teda jsem se tak na tím zamyslel, myslíš, že tu je někde end a je tam end dragon? No to, to právě bych chtěl zkusit, ale vůbec nevím, z koho bychom mohli dostat Eye of Ender, máme Nebo jak by tady? se to dalo zjistit. Máme, máme, co s ním? Máme Blazerody? Máme. To, to si odpadalo, aby to byla ta protože jsem si není Já hledám, víš, jsem si šel podívat. Máme! Paráda, tak máme vendor. Oh. Oh. A jak? <laughs> <laughs> uh, Blaze Rod. Yes, baby. Oh my lord. A sprav z toho, a, a ten da, a, a, čo z oh, toho dostal? Oh, máme to, máme to, máme to! Yeah. Uu, Paráda. Kámo, tak to se necháme ještě to. Jo, to bude dobrý, jak se dostaneme do toho endu, kámo. Takže to bude i tak podané lidé, můžete se těšit na výpravu do endu. <laughs> jo, přesně. <laughs> Mě by se moc tam bude místo toho draka, kámo, jestli vůbec něco bude, ale chápeš, ty kráso. Hm, pravé, já se na to s celku těším. Tak můžete napsat do komentářů, jako co si myslíte, že tam bude za Pokémony například. To už si minul všecky bloky? No, však za to. <laughs> Tak a tady taky? Ne, tu už to musíme nějakou vymyslet lepší, lebo tu no, chcem spravit to nějaké to okno, nějakou tu výhledku. No, tady vieš? to ne, ne? Takhle. Takhle. A to ještě uvidíme, to ještě uvidíme. No takhle, tak to nech, tak to nech, tak to dobrý. ty já povědí, že to dobrý. <laughs> OK, jsem ticho. <v> jo? <coughs> ano? Jau. Právě míňáš naše enderperly, které jsem nazbíral. Ne, Mám už dvě Eye Kolik jich budeme potřebovat, nevíš? Dost. Zrovna, dneska, jsme byli hledat portál s Javom v Nojumpe. Oh, nějaký clickbait, teda clickbait, nějaká To je reklama na sériu, v které jsem, ale není moja. Bán zabanovat. Dobro, vidím to tak, že bloky nám nevystačí na to, aby jsme to vystavali úplně celé. Máme jich ještě devět. Uh, jak to povedať, tak dnešdě, nevystačí nám bloky. <laughs> Kámo, tak to ne. Ty můžeš na... Hele, já mám taky pocit, že ty můžeš chytit, ty chytíš čokovek, na čo můžeš len jazdit prostě. <laughs> Kámo, to je hrozný, už těch na něm sedím, já nesedím vlastně na niče, koukej, okay, já levituju. Musíš jít na hlavě, na vlasek. <laughs> ne, sedíš na něm. Na vlasek musím sedím. Je to holka nebo kluk? Kluk to je. Já uh, ja, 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 ja mu sedím na vlasek. Ja, bych ja by som sa, ja ti jako velice rád na to ale fakt neviem. Pojde, ja som to viděl, pojde. Teraz, hej, le, čo by som spravil je to, že... Hm, kde by sme to spravili? Let me think. Tuto by sme si spravili takú nějakou náletovú plochu, dajme tomu. Že tu by to bylo také väčšie, taká nejaká menšia pristávacia dráha, dajme tomu. Tu nám bychom mohli spravit také nějaké okno. <laughs> tu bychom <sme> mohli spravit <laughs> také nějaké okno. Lebo keď už to máme takto vykopané, však tak prečo nie? Yes. A rozmýšlám, že tu na tyto Dal straně bych sem by to bílý boli... okno, kdyby se dalo. Ok. Tu na této straně by byly teda prístroje a dáme to teda dočasně sem. Hm. Tak dajme okay. to. A. <laughs> Stý. Že... nějaký máme v Česce, vydrž, já se jdu mezi tím mrknout, jo? OK, have fun. Jo, Iron dám vypěc, protože obávám se, že nebude mít úplně dost Ironu, ale hypoteticky by malo být dost. Budem potřebovat spravit, tak bom Irony. Budem potřebovat spravit tyto srandy a až se nemýlím, k tomu jde ten piston, na co potrebujeme redstone. Trzr. Redstone, budeme potřebovat ten slime block a budeme potřebovat cobblestone. Boom. Tak vytvoríme jeden piston, vytvoríme druhý piston, vytvoríme dva slime pistony a vytvoríme. Nope. Uh, jo, ještě pět potřebujeme. Um, Počuvám Tady se nějak rozmnožilo tělo. Kde čo? Něco dole? Um, ne, tady nahoře. Um, A... no. to vyvolá všech svých nejvíc obrovských Pokémonů, jak může ty kokos. Jo, A jdeme dovnitř, kluci. Aj, aj. Jo, drevo budeme potřebovat, jo? Jo, nelekně se. Oh my lord. Je potřeba <laughs> do té hordy. Tam by drevo. <laughs> no tak. Jo, mám tam. A... Oh, put, whatever. Bum, dale, bum. A chcem spravit obyčejné drevo, chcem spravit čestky. <laughs> Budem potřebovat dve <laughs> na jedné straně, na druhé straně a... Někdo Už to společná čestka, dajme tomu, plus za autobus, trolejbus. A včul. drahý pane Hejle, jo, já ja jsem že ještě potřebujeme spravit více těch čestek, protože potřebujeme spravit hopre, Takže urobím prostě, bum, všechno máme čestky. A budeme potřebovat 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hoprů. Vychádza mi to na 9, což je super. Uh, co jsou hopry? Uh, trachtáře. Uh, co jsou trachtáře? Jo, já ja jsem zabudol, to by asi muselo být zazadu. Teraz jsem si není jistý, uvidíme. Keď půjdeš hore, alebo respektive dole, po, záleží od toho, kde jsi, tak uvidíš. Ale ne, to by muset být Čau. Henlo. Kam to se hrozně, hodí, koukej. Bílej, bílej, chápeš? Bílá, bílej. A jej, <laughs> uh, pane toto je to hele, ne? toto jsou trachtáře alebo tak jo, to, hopre. Vím. to znám. Cool. Tak to jsem rád, že to poznáš. <laughs> Ale neznám to, co bylo na nich. To je nějaký nový divný. Jo, yep, to je totiž to s Pokémonou. Ah, ty jsi chytrý, kelo, z tebe jednou něco bude. Jo. Yep. No možná už je. <laughs> Youtuber. <laughs> Počkej, dáme to takto level nižší. To, je na té peci napsaný? SRG, co to znamená, kelo? Uh, jsem som <laughs> generál. Tam jsou celé bloky, či tam se nedá dostať, hop, hop. A já jsem si teraz není úplně jistý, či to mám A být to jsi přesně vypočítal? Tak to, já jsem si není jistý, či to tam bude ťahať, ke to bude zezadu tam. Ale ale ty já to je tady, tady ta anvilka, ta anvilka je tady. A já nem co děláš tady. Čo? No ta anvilka je tady. Počká, tady. Anvilka? No Může jsi říkal, že chceš, aby to automaticky hývala ta anvilka. Eee... Uh, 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 oh, ne. <laughs> uh, ne? Ne. Chodně jsem to pochopil. Jo, Aha, mm, střih? Uh... Ne. <laughs> tak, zabereme si nějaké test subjekty. A tu na akorát, já ja jsem si řekl ja istý, já ja, jsem si nebyl istý, tak to povím. Tak, pre musí být teda z vrchu, zřejmé. Leonardo hledí na to. A potřebujeme spravit nějaké ty pokebalis, čo spravíme teda tyto, boom máme 37, a mám aj nějaký iron, což je super, protože můžeme použít Můžeme použít na vytvorení těchto druhých pokebalových strán, čiže, keď sem do toho prahodím toto a do toho prahodím toto, tak by to tam malo... Ehm... Um, on tady Alebo nemůže chodit, nie. kelo. Ještě raz. No, on tu nemůže chodit, kelo. Tady ten jo, ale můj Blastoise ne, můj, můj Leonardo tady nemůže chodit. Ah, nice. Můj Leonardo Da Vinci tady nemůže chodit, chápeš? <laughs> Koukej. <laughs> Nejde mu to. Uh, to, Milo, je to jeho problém. Cože <coughs> Co, jsi to řekl? Koukni se na můj demantový krupač a zapakuj to. Tak jo, tak to bylo víc zadu. Destresujme, <laughs> já ja si tě Já jsem toto zkoušel v testing světě minulý týden v čtvrtek. A teraz to točíme v středu. Takže to je trošku. Co, to, točíme to ve, ve čtvrtek, minulý týden. Já rozhodně. <laughs> mám potrebu teraz takéto srady si to <laughs> Tak, <laughs> tak, tak, a teraz by to tam mal ťahať uhlie, otazník, uh, question mark, prosím. Nedávaj mi tam bordel. Jej, damane, ja som tam dal bordel. Co Ty, s tím? Kolko, já jsem to povyberal, juj. Dobrý, uf. Uh. Sorry, já se omlouvám. Potom... Budu už hodně. Já to že to nefunguje. Počkej, já to nefunguje, <laughs> proč <já> to nefunguje, pobrat. <laughs> já nevím, já, já to nemůžu tam to proč to nedává dole? Že by to malo být o level nižší? Já nevím, Kelo. Jsem čekal už. Máš zajíc, že, že jsem ti pomohl, Kelo, ráda se stalo. Děkuji. Jo, už to funguje, takže musí to být o level nižší. Yes, no jo, to je ono. Tak. Pěkně, Kelo. Kelo Koumák. Pravím, mi to nějaký ten piatok, co jsem to naposledy stával, doslova. Proto tolik svítí, jo? Hustý. Oh, jak to dělat, kelo? Já vím. na to! Já vím, je to super. A to jsem pokaždil. It's amazing. Stav. It's fabulos. Hustý. No ne, moja čestka. Tak, děkuji. Oh. A nefunguje i na to anvilka nějaká automatická že by <laughs> to rovnou. Však to toto je to anvilka, to? ty lolo. To je anvilka. Dávno. Ano, to je, ta je automatická to anvilka. anvilka. Však pozeraj, Tuto ti to vypluvne tu placku, vidíš? Tam mu to stlačí Jaj, aj, a spraví ti to automaticky tu hlavičku po kebalu. Já vím, jsem, si já srandu na jenom. A toto nám to robí tu druhou spodní část toho pokebalu. A všechno nám to půjde senka i pěkně do čestky, Jediné, co musíme robit je to živit. Jinak povedané, ja, já, to musíme já nic to dělat. Dělat. Čo nemůžu dělat. Co nemůžu dělat? jako Minecraft. Jakože se jako jsem její server, jako ping. Hm. Pong. Co dělám, Kelo? No už nic nedělám. Už nic, už si se odpojil. <laughs> Hejle, nemáš náhodou iron pri sebe? Aspoň jeden? Hmm, nem, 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 rád bych řekl, že jo, ale mám u sebe uh, diamanty, Rena diamanty. diamantů, na, jestli chceš. Jo, cool, to není zrovna to čo. tak je pro nátěž, že dneska jsem zpátky. Počkej, a tady jsem doufal, že to... Kolik chceš Ironu? Potřebujem jeden. Jeden, no tak to je easy peasy. Ježiš, tady už jsou všechny vytěžený. Mm, easy, peasy. tam bychom typ typo v tom mesa -me, že budu nějaké. Mm, já jsem tam vůbec žádný neviděl, víš, takže... Jo mám. A to vidíš... Pojď domů... To po jak nějaký blimby, to bylo. Blimp... Jinak <laughs> pop, pop, pop. jelom, my v tom mesa -me ještě dlužíme ten healer, který jsme jim tam omylem zničili. Uh, myslím že už ho v životě neuvidí. <laughs> Čau. A máme tu bossa. Nice. Tak to jsem to viděl asi tak tři raz. Já no ale on je hrozně zabít. Jo právě. Vždycky má zabil, jakože nech jsem mohl tak na tom, může. to je hustý, já jsem nepotřeboval ten jeden iron, nevadí. <laughs> Super. Tak, stripwire hooku spravit trapet chest. Bum. Bum. A teda ty dáme trapeče, dáme třeba. <laughs> Přesně tam, kde máš bio Pokémona. Bum. Dáme sem a druhou dáme sem. A obyčejnou čestku dáme sem. Tím pádem sem do se sa budu dávat pokeboli, respektive tyto plásky, co budeš chce robiť. A dozadu se bude dávat palivo. Ježiš, mi už bolí hlava, to je moc mechaniky na mě. Počkej, mě teraz došlo. Na mě. mě teraz došlo, že já jsem právě úplně zbytočně tuto... A oh, já jsem úplně hlupý. <laughs> jsem se vůbec na ty nezamyslel, že úplně bohato hejle. Bilo já, stačí. já nerozumím mechanice, technice, já vůbec nemám, ne, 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 neumím techniky prostě, neumím technický Minecraft. je a nic ještě, žádný že takový. Ještě, technický, po, technický slabší uh, modpack. <laughs> no, přesně tak. <laughs> tak, a to prostě, hejle, pozeraj, jo? Ano? Máš ty to žluté a černé srandy, jo? Toto Nemám. a toto. Nemám. Máš ty to žluté a černé s... a černé srandy, hej? No, mám. To je crafting. Ano. A vykraftě z nich ty je polovičné pokebole. Nemám tlačítka. Počkej, jaký poloviční? Ty polovičné, ty, ty polky, které potom Jo, a počkej, to se nedělá s ne? To se, to se robí z černých a žlutých. Mě to nejde, jo, jo, já, já jsem... <laughs> to je to vidět, že, že to, že už jsem dlouho hrál tej den, prosím. Mě, mě potřebuji. to potřebuji. nedávaj, jo, si to, tě to, učím, pozera, jo? Sem ano. do této čestky dolnej, daj ty je polovičky. Je to tam. Super. Teraz do té hornej... A uhlí. Ne, já jsem tej... uhlí. Ne, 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 dobrý. Do tej hornej čestky daj uhlí. uhlí. Je, se to tam. To je hustý, no. jak to doplní automaticky. Přesně. Neboj, to je jen easy, easy, easy první level Minecraftu, takže... <laughs> som, Ježiši, co se tady ještě naučím? Jsem hrdý na teba. <laughs> <laughs> tak, já akorát ještě zastávám tu čestku, aby to nevyzeralo takto. Jo, a funguje to. No, ještě, a navrhujem, hej, čo povíš na to, keby jsme... Nějakým způsobem spravili tuto část stěny inak jako z Já jsem chtěl jako mít bílou labo, laboratoř, ale tak jako dobře, no. Tak budeme mít růžovou, třeba jo. Aj, aj. <laughs> dobře, protože se vrátíme k té bílé, ještě uvidíme. <laughs> Zase bílý, černá. Pijeme černobílou laborator. Hmm. A nebo ten, nebo ten nedr, nedr ten. Blok. Né, ne, Ether, ne, blok. Ne, ten nether ten blok asi ne. Nevadí, niečo blok, vymyslím, ne. alebo ľudia, pokud máte nějaký nápad, napíšte dole do komentářů. myslím si, že pre sa s vámi môžeme rozlučiť. Akože tento diel byl taký trošku kratší. Ale môžete vidět, že už sa stažíme akože lepšie sa pripraviť na té dieli, keď pôjdeme niekam na výpravu, aby sme mali aj čím chytať. Však hejle. <laughs> Mm -hmm, přesně tak. Chala, kelo, na to ti řeknu jediný, jo? No. A, počkej. <coughs> Menší chybička se vloudila. Na to mu? ti řeknu jediný, jo? No. Musíš být chytrý. <laughs> Lol, jak jsi ještě hlavu pretočil. <laughs> ok. Musíš prostě být chytrej, no, <laughs> Ale pro se s vámi už budeme lúčit, takže pokud se vám video páčilo, dajte like, případně nějaký komentár a my se pro s vámi teda lůčíme.